Kanto, slyšíme se? Jo. Já jsem přišel s Koutem, protože jsem chtěl vám jasně demonstrovat, že už nejsem Dani Landa, ale kouzelník Žito. Pět borců Koutů čeká venku. Tohle je nejplnější z nich. Landa chtěl vidět český show business, tak mu ukazuju. Jsou oni. Mistře, gratulace. Jo, děkuju. Tady máte černé na bílém. Díky, děkuju. Tak, já jsem si připravil... Taková ještě volovina k tomu. Jo, děkuji. Děkuji za volovinu. Já tady vás držím o maličko díl, ale ne úplně dlouho. Není to ani k vám, sice taky, ale... Je to na obrazovky. To znamená, chtěl bych vysvětlit, proč kouzelník Žito a ne Dani Landa, proč už mám toho dost všeho. To znamená, člověk dělá desky, vy si je pálíte, budiš, to je vaše věc, váš problém. To, jak o nás píšete, to je na poblití, to je taky váš problém. Jo? Nedivte se, že když budete psát o Žitovi tak, jak byste mi neřekli do ksichtu, že přijdu a do toho ksichtu vám napliju, to si pište, tak, to je další věc. Další věc, takže nejsem veřejný majetek, další věc, fotky, ne. Milá veřejnosti, nejsem veřejný majetek, až půjdu s dětma do zoo, jsem Žito, nejsem Landa, fotky, ne. Jednou stačí, po druhý už je, ne. A po třetí uvidíte. Tak, to je další věc. Další věc, proč končím s hudbou? Protože jsem se, myslím, tak jako akorát naplnil. Jsou tady větší borci, kluci, kteří mají na to energii, Tomáš Klus, další, Karel Gott, lidi, kteří přinášejí. Já to myslím vážně. Já už jsem toho napsal do 400 písniček, no kolik 300, to stačí, už toho mám pokrk všeho, opera. Víte co, když jsem se rozhodl, takhle koukám na ty lidi po té opeře, jak tleskaj, a říkám, já jsem si myslel, že tou operou změním svět totiž, chápete? Jako každý umělec si musí myslet, že písní změní svět. Takže jsem psal operu Klíč králů a pak jsem koukal na to publikum, jak tleská, a došlo mi, že vůbec nic se zase nestane, že vůbec nic nezměním. Takže jsem seděl v Itálii a ptal jsem se, má to smysl do prdele, 20 let dělám hudbu a stejně pak se tady volí komunisti. Čemu to je? Akorát pro mě přijdou dva pánové v kožených kabátech, na to se můžu vysrat. A poslední věc. Programu, že bych měl přijít a jenom to přerušit, ale já se bojím, takže já zase... No. Slušnej člověk se Žita bát samozřejmě nemusí. Jestli se bojíš, tak to asi si bude muset vysvětlit pak. Ne, v pohodě, já se nebojím. Počkej, já si ještě musím říct poslední věc. Jasně. To znamená, to, že ty teď děláš hrdinu, kamo, počkej potom. Ne, ty. Co mám dělat? To znamená, poslední věc ještě, jsem chtěl říct, a to je to, zdraví Maxe a ty dvě malý holčičky. Díky těm fanouškům, že mi tady umožnili říct jednu věc, proto jsem tady. Chtěl jsem říct, že ve vodách show businessu jsou lidé roztomilí, milí, příjemní, baví a je to v pořádku. To znamená, nepatřím sem. Nepatřím sem, protože bych vám chtěl říct, zloději, jste zmetci, jsem na vás strašně nasrán. To znamená, rok teďka budu rotovat po světě, budu nasazovat svůj život ve sportu, ve vrcholovém sportu, abyste viděli, že to myslím opravdu vážně. Za rok se vrátím a budu chtít, abyste spolupracovali s mými králema. Moji králové jsou Moudrost, král Václav, Jan, král Spravedlnost a král králů. Můj král králů je Karel, je to Karel Janeček, šéf protikorupčního fondu, nebo co to je. Takže vám říkám, jestli budete někdo zlobit krále Karla a budete mu vyhrožovat, já vám ublížím. Díky, mějte se pěkně. Dani Landa nebo pan kouzelník Žito, děkujeme.